Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze Stellaris z našeho Let's Play DLC Overlord. A my jsme na streamu udělali spoustu věcí. V úterý stream nebyl, konec. A ve čtvrtek teda jsme pokračovali normálně. A stalo se docela dost věcí. Jednak jsme nějak kolonizovali teda konečně ten L-cluster, takže tohle to všechno. Jeden z těch X planet, to je všechno terraformováno na kontinentální světy a kolonizováno. Ještě jedna ta planeta někde zbývá, myslím, že tady tahle stá, jo, kolonizovat. Ok, dobrý, jak to kolonizujeme, najdeme si tam náš druh. Tak a... Jo, dobrá, no, takže to se kolonizovalo, to se teďka zabydluje, to bude trvat dlouho. Další věc, která se udála, je, že jsem vyhlásil válku. Já jsem chtěl vyhlásit válku za kplotu a dokopat to tady, dodělat tenhle ten zbyteček, co oni tady mají. Jenže, co se nestalo? Oni byli vazali Lolehandry. Tady tohodlen z toho. Takže jsem si říkal, OK, tohle doklepnu, oni nemají žádnou sílu a pak přejdu rovnou na ně a něco dobiju z nich. No a já jsem si pak všiml předtím, než jsem vyhlásil válku, že oni už nejsou vazalem Lolehandry, oni se stali vazalem Kelzen. Ono totiž můžete jako tajně přebírat ty vazaly, zvětšovat si u nich vliv a aby pak byli vaši vazalové. No tak to se stalo přesně a vzhledem k tomu, že Kelzen Corporate Alliance, pozor, neples Kelzen, jak se jmenují, Stellar, něco, mají tady? Nevím. Tak ti jsou zase naši vazalové. No a oni jsou ve federaci tady se všema těma len s těma, což Kelzen a Satidové jsou dost silní, takže to jsem si radši nechtěl rozházet, tak jsem říkal, že půjdeme rovnou na Lolehandru, která je relativně slabá a chtěl jsem zkusit jako vytvořit si nějakého vazala, jak to teďka funguje. A takže to se tady událo, já jsem to chtěl prvé dobít pro sebe, pak si říká, zkusíme vazala, no a během války, bohužel, já jsem to nestihl, já jsem chtěl udělat celou, zabrat celou, protože, jestli jsem to pochopil dobře, tak vy, když vyhlašujete válku a žádáte jako o vazalství, můžu to tady udělat, declare war. We must end our federation status. Já mám s tím federační status. Okay, tak nic. Když vyhlašujete válku a vybíráte si, jestli chcete, jaký cíl v té válce chcete, jakého cíle chcete dosáhnout, tak je tam buď to dobití claimů, nebo je tam nějaké jako vytvoření vazalství různých typů. A to vazalství, když vyberete, tak pak záleží, jestli máte naklejmováno nebo ne. Vy když bojujete klejmovací válku, tedy válku, kdy si tady pomocí tohle z těch nároků zabíráte soustavy, tak dobijete to, co si nárokujete, jo, obsadíte to, planety, soustavy, všechno, pak dáte konec války, dáte status quo a to, co je, vy jste si nárokovali a to, co jste dobili a je nárokovaný vámi, tak připadne vám, stane se to vaší soustavou. No, v případě, že bojujete, že vaším cílem je vytvořit si vazala nějakýho a máte něco nárokováno, něco naklejmováno a něco ne, tak v momentě, kdy dáte status quo, tak to, co jste nárokovali, což bylo tady tohle celý, tak připadne vám a to, co jste dobili, ale nenárokovali, tak z toho se stane vazal, nová nějaká říše, tady se z toho stalo Haspalf Order, ale pozor, musí tam být nějaká planeta v tom svazku, který jste dobili a který, ze kterého by se měla stát nová nějaká říše, nová, a váš vazal, protože z toho se automaticky stane váš vazal. Takže to je pro zajímavost takhle. V případě, že byste dobývali, nebo že byste válčili a chtěli, vaším cílem bylo dobít nebo vytvořit vazala, tak pak v podstatě nestačí, nebo stačí status quo, ale získáte jenom to, co jste dobili, to, co je jako dobito vámi, ale potom, když máte možnost odsouhlasit splnění válečných cílů, což je ta levá možnost, já tady bohužel nemám zrovna válku, abych to názorně ukázal, tak dobijete celou tu říši, no třeba si to ještě někdy ukážeme. No a co se nestalo,
proč to furt neodpauzovávám, že během té války, já jsem chtěl pokračovat dál, ono to je easy, jednoduchý, navíc Hasbu za ním vyhlásili válku, tak jsem tak nějak závodil, že jo, abych dobil co nejvíc. A ona se objevila krize. Krize se objevila a to byla contingency, což je robotí krize. A já jsem si moc nepamatoval, pač většinou mám unbidden a contingency a jak se jmenuje to druhý, pretorini, ty jsem měl jenom jednou každý. No, takže contingency vlastně ve čtyřech soustavách vznikne jejich základna a náhodně na galaxii a z tý oni vyplouvají dál a šíří a zabírají a vraždí a vyhlazují a přetvářejí světy na strojový světy. No, vtipný bylo, že jednak já jsem zrovna vyhlásil válku, nebo já jsem byl uprostřed války s Lolehandrou, takže to byl jeden problém, protože tady jsem měl zaměstnaný flotily. Druhý problém byl, že první svět contingency nebo soustava se objevila tady, což je těsně mých hranic. Říkal paráda, tak jsem tady zhromáždil síly, které jsem měl volný. Říkám si, přejdeme do protiútoku, rovnou na ně zautočíme, necháme se rozvinout. Oni se tady takhle jako posouvali až sem. A takže říkám, pohoda, super. A druhá soustava se objevila tady. Říkám, a to je taky těsně mých hranic, navíc uprostřed mýho vazala, který nějak nepotřeboval pomoc nebo něco, to nevím, jak tohle funguje. Nežádal vůbec o pomoc, nic, jako, jo, nevím. Každopádně raz, dva, tři skoky a jsem ve své soustavě, takže zase, a říkám, do prčic, kdy mám vzít armádu, a oni už se tam přesouvali, že jo. Takže zase paráda. Třetí soustava. Zde, Baltris. Říkám, OK, to je dobrý, to je daleko. A pak já prvně myslel, že jsou jenom tři a ona byla ještě čtvrtá a ta byla tady, Beta Corvi. Říkám, OK, tak to je taky daleko. No, jenže, Baltris, on je daleko. A pak najednou z ničeho nic na stanici, na soustavě Vua se objevila contingency flotila a začala mi kosit stanici. Říkám, co je? Co se děje? No, ono totiž ta brána, se kterou jsem se spojil se Shroudem, nebo s těma učitelama, tak je tady. A ona vede přímo do mý soustavy. Takže vlastně tři soustavy contingency jsem měl na svých hranicích. Lepší to být nemohlo. No, mezitím tenhle kriminální syndikát Hasbuzani, ty vole, oni dobili hodně soustav, ty Lolehandra. OK. Hasbuzani mi všude dělají branch office na planetách, co jsou jako kanceláře. Tady zrovna není ten... tady třeba. A on je to kriminální syndikát, ty Hasbuzani. Takže oni vytvářejí různý tady pašerácký přístav a nějaký tajný výzkumní laboratoře a různý korporace a podzemní kluby a tohle. No a všechny tyhle ty srandy přidávají kriminalitu na tu planetu. 50, 40, 30, jo, 40, 40. Takže na té planetě je plus 170 kriminalita z téhle obludy. Plus je tam branch office criminal syndicate plus 25. A plus 2 kriminalita z populací. Takže já tady mám celkem 197 kriminalitu. A já to musím strašně kompenzovat. Já musím na těch planetách stavět ty policejní stanice, tady upgradeovanou Hall of Judgment. Musím mít všude guvernéry, který mají minus kriminalitu. A ideálně, což tady zrovna nemám, a možná tady bude nějaký planetě, jsou ty nový, tady třeba, Psycorps. Což vzhledem k tomu, že jsem psionik, tak tohle, ty telepati snižujou kriminalitu o 90, jo, tady taky, tady budeme mít co zase, tady je to stejný, za 96 prostě, to je šílený ta kriminalita, takže to by všude na všech planetách nic se děje. No, já jsem dobil dvě z ty hlavní jejich planety, nebo soustavy a planety, který vlastně oni využívali k chrlení těch flotil svých, takže to jsme všechno dobili. A teď to bombardujeme, protože to je jediný způsob, jak to zničit. Nemůžete tam poslat pozemní armádu, to nefunguje. Musíte to buď to kolosem zničit celou planetu, anebo takhle vybombardovat. No, co je strašně zajímavé a co se mi líbilo, je, že jasně prodloužíme. Můj vazal, tady vidíme, se připojil ke mně a bojoval se mnou, normálně jel za mnou. Bohužel vy nemáte možnost ho nějak jako ovládat aktivně, což je trošku škoda.
Jo, nemůžete mu říct, přijď sem, pojď tam, braň tady tuhle soustavu, braň, jo, zaútoč na tuhle soustavu. To prostě nemáte furt. To já nechápu, furt to nechápu, proč to tady není. Proč? Jaký je důvod? Jaký máte důvod, Paradox? Musím utratit nějaký... Musím utratit nějaký Alois, páč. Potřebujeme se ho zbavit, přetýká mi to. OK, tady dáme. Jsou nový tohle državy. Potřebuji trošku ještě upravit. Jsme dobili ty soustavy. Titan Assembly, proč ne? Ale Crewcore teda tady asi nepotřebujeme. Nevíte, ten Naval Logistics Office, máme strašně minus Naval Capacity. Jsem minus v Unity a jsem strašně minus Energy Credity a Minerály. Minerály už se zlepšily, ty byly minus 1000, tohle bylo minus 2000, to už jsem trošku nějak se pokusil kompenzovat. Takže strašně mě překvapilo, že ta vlastně vazalská, já jsem viděl, že něco takového plánujou, oni to říkali, že ta vazalská flotila vás bude jako následovat, ale myslel jsem, že k tomu bude sloužit nějaký příkaz, jo? Že k tomu budete muset, že se k tomu budete muset nějak dobrat, budete muset něco zmáčknout a tak dále. Ne, oni prostě automaticky mi přijeli k téhle flotile, což si zase říkám, jako, co kdybych to potřeboval tady u té flotily, nebo jo, jako... není to úplně stále nějak jako ideální mi přijde. No ale je to pokrok rozhodně po 6 letech, po 7 letech, vlastně 2015 to vyšlo, ne? Tak já tady potřebuji zabrat ty soustavy všechny. Já stavím někde konstrukční loď. Nevím. Tady nemáme. Vědeckou loď, science ship. Ještě postavíme. Abychom to tady potřebuji poskoumat tyhle dvě soustavy. Nebo máme, já tady mám science ship. To se tam dostane akorát. Dobrá, tak to zrušte tohle. A tady dáme nějakého vědce. Máme někoho volného, nemáme někoho volného. Třeba tebe, ty jsi. Arlbik. OK. Ježišmarja, jsem se uklikl. Ne, neuklikl. OK. Survey systém. Survey systém. Výborně. Tak. Tady počkáme, až se mi objeví ta konstrukční loď a nahodíme ji tam taky, aby to tam začala zabírat. Sem a build, děkuji. No, takže tak, já jsem tady dával dohromady nějaký bitevní lodě, jsem stavěl, tak ty musíme, počkej, pošleme zatím sem, abych je tady měl. Co je tohle za flotilu? Tohle je, jo, to byla... Ne, to je Battlecruiser. Jo, jo, to je Fallen Empire flotila, dobrá. A tady bych měl mít nějakou malou flotilu, tohle, to pošleme pryč, tak. Dobrá, takže tohle, jakmile to vybombardujeme, construction complete. Tak, co tady je za místa volný, nic moc. Tak potřebujeme dobít ještě tohle. Ten počítač je relativně schopný, koukám. Dobývá spoustu věcí, tady tohle v podstatě to kompletně uzamkl, to nemají kam jít, se nikam nedostali. Ono se to spawnulo, tři flotily se spawnuly v každý té soustavě. 244 tisíc flotila a pak 200 tisícový flotily. No, ale zatím jako nic dalšího se nespawnulo. To spotřební zboží, to je úplně podcenou, to je šílený. Kurňa. Já potřebuji někde utratit ambasádu. Jo, to jsou naši vazalové, jasně. Já potřebuji někde utratit ty pitomí. Construction complete. Platformy, máme strašný příjem. Tady nemůžu postavit outpost. A já nemám, a já už nemám influence, ajajaj. Tak se tam zatím pohni jenom. The apostates are after our spaceport. Piráti? Je tady, okej. Okay.
Tady máme 6 bitevních lodí, to si s nima poradí hravě. Ano, kolonizace konečně. Bavil jsem se o na streamu o tom influence, teďka jak to změnili, že spoustu vlastně věcí, všichni co mi claimujou. Manship. Co to je za soustavu? A, je tohle. No to patřilo jim kdysi, no. Jenže se jim tam objevila krize. Bavil jsem se právě o tom influence, že... to influence... Mining station martyred. Ty Evandary budou zabít ty piráty, nebo jo, bojují s ním, okay. Že oni přebrali spoustu funkcí tomu Heretic Fleet engaged. Tomu Machine World Destroyed. OK, to jsme vybombardovali už. Pecka. Třeba dalšího vědce, ale tady rychle vyzkoumat tohle z toho. Že přebrali spoustu těch funkcí, co měli, co... druhý? Nebo tady? A výborně, super. Co měli právě... tyhle ty, co influence jako využívalo. Trošku blbý jsem, ne? Ale víte co, pojďte sem. Co to je tohle to? Brána, já mám na kerbou, mám bránu. Pojďte sem, ty ne, ty pojď sem. Co vlastně influence jako využívalo spoustu věcí, tak to změnili a přidali to Unity. A pak se mi zdálo, že jo, že když jsem hrál tu 3-3, že influence vůbec nemá... Influence vůbec nemá žádnou funkci, jako víceméně. Kromě claimování, že jo, to samozřejmě jo. Ale jinak prostě jako postrádalo určitou... určitý jako význam už potom. A navíc na spoustě místech, kde si myslím, kde mělo být influence, kde by dávalo větší smysl, tak prostě z nějakého důvodu tam bylo Unity, no. Tak oni to změnili a přidali vlastně ty nové věci, kterýma jsou orbitální prstence a ty orbital ringy a hyper relaye, ty dálnice, tak to přidali a vlastně potřebujete k tomu influence, abyste je postavili. A potřebujete docela dost influence, protože toho musíte postavit fakt hodně. No jenže problém je, že vlastně vy si pak musíte vybírat. On to možná není jako úplně problém, ale musíte si pak vybírat mezi tím, jestli se chcete rozšířovat vnitřně a tedy stavět ty dálnice a ty orbitální prstence, anebo rozšířovat jako do vnějšku, vně vaše hranice a tedy jako dobývat nová území a claimovat je. Protože na oboje věci asi influence jakou mít úplně nebudete. Takže to jsem si tak jako říkal, že je zajímavý teďka, jak je to udělaný. Že si musíte vybrat. Ale furt mi přijde prostě hloupý to, že prostě ty věci, na které je influence využíváno, mi nepřijdou jako věci, které by influence, tedy vliv, politický vliv potřebovaly. Stavba dálnic nebo stavba prstencových světů mi nepřijde úplně zas tak jako politická úplně jako věc, že bych tady potřeboval mít na to ten politický vliv. No, ne, přijde mi, že některé ty věci... Nevím, ale Discovery Chance dáme. Že bych chtěl trošku zapřemýšlet nad tím, jestli skutečně tahle ta mechanika vyžaduje politický vliv na to, abychom ji uskutečnili. Že to naopak verbování nových vůdců mi přišlo logický, že jste potřebovali influence, vliv, ale najednou potřebujete Unity.
nevím. Doufám, že třeba do budoucna by mohli více nějak propracovat ty politické strany, ty frakce. Tohle mě štve, tohle taky můžou někdy udělat. Vám zmizí flotila. Vy víte, jaká je to flotila a kdy se vrátí, ale nevíte, kde byla naposledy. Nebo jaká to byla soustava. To je prostě škoda. A já nevím, kde to bylo. No nic. Tak jo. Tady máme dvě flotilky. Výborně. Tady se sformuje další flotila. Výborně. Tak to tam pošleme. Tuhle přepošleme někam. To přepošleme někam jinam. Vezmeme asi i tu Fallen flotilu. Pošleme ji tam. A tady naše výsadkovou armádu pošleme třeba... Hej, sem nemůžu poslat? Jo, ona je mimo. Jaj, tak ji pošleme sem třeba, to je jedno. Tuhle z tu flotilu, která dobývá... Ježíš, ten titán je skoro mrtvej. Ty kráso, to drží pohromadě fakt jen ty štíty. Ha, kolik má HPček? 1362 z 15 000. Počkej, to není je to titán, no okay, já myslím, že to je ten dreadnought, je to titán. No tak ty bláho. Jo, takže si říkám, že by mohli prostě na některý ty... věci na ty mechaniky prostě vrátit zpátky to influence, protože to prostě dává větší smysl. Tady taky. Prostě tohle uživatelský prostředí, oni ho změnili. Od toho, co to bylo kdysi, což je super, protože přidali nové věci, jako že vidíte tu habitability a podobně. Ale já mám na planetách nezaměstnaný populace a já je nevidím, protože mi to přepisuje. Já musím takhle najíždět myší na to. Proč to tady nezobrazí znova? Jakmile tam volí pracovní místo, tak to jakby nadřazený vůči té nezaměstnaný populaci, takže se nezobrazí nezaměstnaná populace. Ale zobrazí se pouze volný pracovní místo. Občas jako člověka fascinuje to co vytvářejí ty vývojáři ve Stellaris. Si říkám jako, že to přece musí hrát, ne? Musí vidět jako, že to je problém, nebo že... je to otravný, když je to takhle. Nevím. Construction complete. Já už jsem teda mimochodem přepl na migrační, žádné migrační kontroly, takže populace se tak nějak volně sami přesunujou. Navíc jsem zapl už planet sektor a máme vybalancovaný výstup a už jsem tam přesunul i suroviny, protože těch planet už je fakt hodně a navíc jsem vedl válku na několika frontách, tak to se nedalo všechno stěhovat, to se nedalo všechno stíhat, sledovat, tak proto jsem řekl stěhovat, stíhat, sledovat, nastěhovat, to je pecka. Hele, využijeme tu dálnici, my tady máme obrovskou dálnici, odsaď vede až sem. My ji využijeme sem a pak skočíme tam. Co je na to? Ježišmarja, kam mě to poslalo ta hra. Je přes bránu. Sem. A pak plujeme tudy. Pff, OK, dobrá. Přes válečný území. Snad mě tady nezatáhnou do nějakých válečných konfliktů. Výborně, máme zro jedno tady. To je paráda. Incoming transmission. Non-aggression. Jasně, jako non-aggression já vám dám, defenzní pakty vám nedám. Mě zatáhnete do nějaký války. To se mi fakt nechce.
Tak, já mám vazaly 3 teďka, myslím, že. The spirits have granted us new wisdom. Kelzenům se furt něco nelíbí, ale to je, to mají blbý. A Spell of Order, to je ta nová. Basic contribution. Oni mi dávají, to automaticky, oni mi dávají 30% tohodle? Subject will pay 3, ok. A těhle mi dávají 15% tohodle. A tady nemám holding. Kelzen. Ne, že ono mi to bude žrát tu lojalitu. I když já tam můžu dát tohle naopak. Overlord Garrison, a to by bude zvyšovat lojalitu. Výzkum asi nepotřebujeme, máme 7000. Planetary Build Speed taky nepotřebujeme, ministerstvo pravdy. To influence by se hodilo, to fakt že jo, jako to teďka asi to je jediný způsob, jak tohle do, tohodle dosáhnout. Tak dáme ministerstvo pravdy zřejmě, dobrá. Vidíte tu kriminalitu? To je přesně zase hazbuzaní tady jsou. Branch office. Oni musí mít tolik energy kreditů. To je neskutečný, kolik oni musí mít energy kreditů. Tak to jsou Kelzeni. Kelzeni jsou taky? Ne, jsou ruthless kapitalisti. Wow. Takže já mám 2 megakorpy, které mají šílený množství energy kreditů. Proto je ta ekonomika celou tu hru tak v háji, protože máme nadbytek prostě surovin. Je šílený. Dobrá, zvedne se nám interdimenzionální obchod. Tak, flotily jsou přesunutý. Výborně, ještě je potřeba opravit, hele. Tak, opravujeme. Kromě téhle flotily to tam pošleme. A dobijeme. No, teoreticky tam můžu poslat obě ty flotily, ale ono to je asi jedno. On, já nevím, ta krize je nějaká divná, ono nic jiného neposílá. Ona se objevila se spoustou. Se spoustou jako lodí, ale od té doby nic extra se neudálo. Takže OK. A tohle co teda jako cestuje, to cestuje, OK. Počkej, tohle cestuje sem. Heretic station engaged. Mind wipe. Podivný vývoj, bogvoské letky, nějaká ta naše flotila, po jejich nedávném průchodu tunelem Shroudu, velitel flotily hlásí, že zažívají neznámé jako pocity a emoce. Jejich mysl překypuje nápady. Které pravděpodobně mohly přijít od někoho jiného. Je jasné, že se něco stalo, možná jako výsledek kontaktu s psionickou energií Shroudu. Jak tahle zkušenost ovlivní jejich výkon, zůstává zatím neznámé. Tak to je paráda. Počkej, oni mi zavřeli hranice, že nakonec jsem se vydal tou dálnicí tady. Že my nakonec plujeme teda tou dálnicí. Se s hazbuzanama mám... Ne, tam můžu. Tak proč nemůžu přes tu bránu, nebo co se stalo? Nevím. OK, jo, pěšky, tady něco... No access. Jo, já nemám, jo, to jsou Fallen tady. Jo, oni zabrali soustavu, přes kterou já bych plul. Jo, mě zabrali tu cestu. OK, to jsou už mají jenom mé kazy plány. Jasně. Tak musíme dálnici, jak vyzkoušíme dálnici, jak je rychlá. Ono je rychlá, ono to je rychlý.
Mezitím naše flotila Hir. Pojďme pokračovat dál. Mind Vibe, to je pokračování. Jemné nebo slabé mentální změny, které prožil komandér bogvosovské letky, nyní přichází jako na povrch. Po měsíci, nebo měsíc po jejich průchodu tímto dalším šraudu, jejich styl velení se znatelně, citelně změnil. Je fér říci, že ta zkušenost vyústila ve vývoj nové vlastnosti. Anomaly Discovery Chance. Wait, kdo? A Boglor? To je ale admirál. Ha? K čemu je admirálovi Anomaly Discovery Chance? Okay. Dobrá. Zajímavé. Construction complete. Hele, nová flotila. OK. Je asi záhodno i říci, že tuhle... tady potřebujeme dobít tuhle planetu. Tahle krize byla relativně jednoduchá, takže bych klidně snesl i nějakou jako silnější verzi krize asi. Tím pádem si říkám, jestli nezvýšit tu obtížnost krize, protože to je od 1 do 25 můžete, já mám na 1 furt, protože vždycky mi to zatím stačilo, jo? Ono záleží, to máte různý, to máte těžký. Někdy ta krize je tak jednoduchá, že třeba v minulou hru, co jsem hrál, já jsem ani nepostřehl, že nějaká krize byla, protože se objevila v L-Clusteru, což je taky úplně jako něco, co jsem ještě nezažil. A za prvý, za druhý jí okamžitě jí vyřadila, zničili ostatní frakce tady, ostatní říše. Takže to je taky něco, co jsem nezažil. No a tady třeba se sice objevili blízko mě, ale byli relativně slabí. A spotřeba zboží o 200%, okej. Okay. A já měl už docela dost velkou flotilu, se kterou jsem jim mohl čelit a rovnou jít do protiútoku dřív, než se vůbec dostali nikam daleko, než se rozšířili. Takže jo, tady taky prostě. Uvidíme, tady to bude těžší, tady mají teda obrovskou flotilu, možná jsem tam měl poslat víc. Asi určitě jsem tam měl poslat víc. Oh no, jsem si možná moc fandil. Já jsem tam měl poslat ještě jednu flotilu navíc asi. Okej, tam jsem měl poslat rozhodně ještě jednu flotilu navíc. Ty kráso, okej. Oh my god. 20, 20, 31, 38 bitevních lodí jsme přišli. Aspoň se nám vyrovnalo naval capacity. Okej. Dobrá, tak to je škoda. Rip flotily. Ups. Co jste zač? To není moje flotila. OK. Za prvý vás nechci, korvety. Za druhý ty se upgradeuješ, nevím na co teda, protože to si nemůžete určit. A za třetí jdeme vyrábět nový lodě. No tak k tomu, jak jsem říkal, že že ty krize jsou jako jednoduchý, no tak dobrý, no necháme to asi takhle. Ne, já jsem myslel, že to zvládneme. Jsem to ani nespočítal, asi jsme byli v oslabení, no increase unity, proč ne. Asi jsme měli menší flotilu. A tahle ta flotila, jo. Hele, my už jsme tady, ty bláho. Vidíte to. My už jsme tady. Dobrá, tak vezmeme tyhle ty 4 flotily. A oni už to dobili. Úzko tam je už. Oni už to dobili, OK. Tak už tam asi ani nemusíme. Tak paráda.
Tak zbývá jenom tohle, tady jsem selhal teda. Jaj, a tak třeba to možný ostatním to dobít. To jsme dobili tu planetu, to pošleme zpátky domů. A jo, to je asi všechno tady teďka. Takže mým dalším cílem, který pravděpodobně doklepneme už na streamu, nebo možná ještě bude pak video. Záleží, jestli bude v sobotu anebo v neděli stream. Ale to bude zničení toho Hasbuzanského kriminálního syndikátu, teda pokud to nezničí sami tady už ostatní. Jenže ten počítač dost často nic neklejmuje, takže uvidíme po válce, jak to bude vypadat. Planeta zdevastována. Jo, já bych chtěl dosáhnout ještě toho achievementu Deus Vult, to uvidíme, to úplně nevím přesně jak na to. A to je jedna věc. A druhá věc, to budu muset obsadit nějakou tady a tady nějaký tenhle ten habitat. Oni to obsadili ty světy? Ty Gaia světy už? Oni to obsadili asi. Jo. OK. Tak to je asi... tak nevím. Uvidíme. No a tady tenhle Fallen Empire. To se tady různě jako šíří dál. Tak uvidíme, co s ním bude. Každopádně mým dalším cílem je Hasbuzan syndikát, protože ty mě krkají asi ze všech nejvíc. Z tohohle videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z nového DLC Overlord. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Zpráva. To víš, že jo?